Takže čau, já jsem Lucie a no teda, já jsem Doodle a Doodlíček a vítám vás při videu z Minecraftu. Dneska si zahráme Skywars, dáme jednu arénu, možná ji nedohraju, no, tady tahle je celkem dobrá, tak tady se tohle jsem nikdy nevyhrála, takže to asi nedohraju do toho konce, tak si prostě zahrajeme. A pak to vypnu, protože já musím nechat, jakože v babičce, ono už je 10:30 a tak. Ach jo, druhá. Tak já dám menší střih a potom mám pokračovat. Až bude vlastně hra napuštěna. Ježišmarja. Tak hra už nám začala. Tak nějak. No, věci máme takový střední. Do 10:30 to musíme mít dohrané, protože já musím jít z babičce do obchodu a já nevím kam ještě, takže... No, takže tak. Ani pořádnej meč zase. Ježišmarja, to jsou věci jak pro nějakého bezdomovce tady úplně nevím. Nikoho nechci urazit, ano, promiňte, já to radši asi možná vystřihnu, asi vystřihnu. Ale nechci nikoho urážet, ale prostě je to tak. Věci na nic, tak jako se mám. Já jsem někdo přijeli. Co jsem udělala, já jsem... Já jsem hlama, jasně, že děláme, nebo jestli nevím. No, on už chci po naštěstí. Promiňte, že mluvím takhle, jakože chci plně umřel a takový, jo. Jestli vám to vadí, no tak mi to napište jednoduše a já to změním. To nehádám. Já nechci mít nepřátelé mezi fanoušky. Ne, ono už je to vybrané. Jestli chcete, abych mluvila. Jestli chcete, abych mluvila ty sobě, tak to taky napište. Au! Kurňa. A dárno, já jdu tam. Jo! Fuj. Kevin, kde jsi? Doma. Давай, Kevin. Jo, tak se loučím. Teďka to nevyšlo, tak já se s vámi loučím a